Tak, vítejte u dalšího dílu Mode Blade Warband. Tak, naposled jsme skončili, když jsme dobili ty bandity, nebo vymlátili z nich informace o tom dloupěti, já ho teďka jenom najdu. A tady dojedeme tam a půjdeme vymlátit. Takže asi si udělám stránky www, až budu trošku mít víc stejnutích, zatím mám 0. To video jsem totiž tam dal před 15 minutama, no před minutou, před 2. Tak, budeme zaútočit na máme tady nějaký ty vojáky. Tady ten jeden z nich je, myslím, ten hrdina, ne, tady nebojuje teďka. Jinak asi budu dělat Half-Lifea. Když tak napište do komentu, no, když si někdo nenapíše, jestli jedničku, jestli začít od jedničky, protože jednička jako není taková jako, nevím, mě to moc nebaví. Nejen kvůli té grafice, ale prostě je to strašný hrát. I když mám teďka ten novej, ten soudce, který je docela pěkný, ještě jsem ho nainstaloval. Ale i tak to není to, co to je. Ta dvojka mi to tak nepřijde, prostě všichni říkají, že to je jako dvojka, mi tak prostě nepřijde. A ještě jsem chtěl říct, že jsem koukal na to moje video a teďka se mi to neseká, to dělal ten, nevím, teďka dělám přes Fraps, není to sice taková kvalita jako předtím, ale taky to nahrávám 15 minut na YouTube, předtím se to nahrává 321 minut, takže pro mě to je lepší. Já si teďka mu boty, nevemu. Vezmu si tady to. A tady ty jsou dobrý. Tady ten hovínko. Tady to se vemu. Tam myš posraná, jsem se šít. Bonus proti štítům. No, zkusím si to vzít místo kuše. Semu sekerku. A nekvalitní dosah zbraně, rychlostní faktor. To já jsem tady to je lepší podle mě. Jako co je lepší, horší nebo sekerka? Nebo nekvalitní sekerka. A dáme si, tam si dám třeba horší Malchus, nebo co to je. Takže splnili jsme naši úkol, teďka se vrátíme zase do Tory. Jo, tady se rovnou na verbu ty. Počet družina. Ano, můžeme se vylepšit na pěšáky, takže už jsou lepší. Já se můžu vylepšit. A se jedu na náves. Houby, já jsem vůl. Půjdu pryč. A půjdu toho raid javinu. A jsem se rozhodl, já jsem právě, když jsem dělal předtím, jsem dělal 10 minut a prostě to video zabíralo giga. Teďka už budu natáčet tak 14, 30 nějak tak, aby to bylo tak 20 minut na to YouTube, no. A takže to bude delší a potřeboval bych jsem nějaký odbírat možná neomezený videa, třeba těch 20-30 minut. To by bylo lepší, protože no, prostě to bylo lepší. No, ne, to chci říct, tak já se nemůžu vzpomenout. No, že prostě je to lepší natáčet díl, než také po 15 minutách to uteče jak úplně rychle strašně. Zkusíme to sekerku. Do zbraně jsou krávy, ty vole.
Jsou blbí ty lidi, že bojujou takhle. Puste mě na ně, tyjo. Chcípněte všichni. Posral na mě zase salagu jako prase, ty vole. Tak kouša nám koušte se, která je pěkně na hovno, tyjo. Ten nůž, to tam je. Ten meč je prostě nejlepší. To posral. Nikdo nikdy nebude přede mnou zabít ženský. Ano, pár blablabla, ano, to už jsem čet. Tak, teďka zkusíme jít do arény, vydělat nějaké peníze. Tak, teďka jsem v tom turnaji. A dostal jsem zbraň, se kterou nemám vůbec žádný zkušenosti jako na tom. Jako dřevcový zbraně mám strašně málo skill, takže potřebuji zabít tady toho blbečka. No, jsem v řiti zase. Sabhono. Já jsem ten meč. Tady cvičný štít. Cvičný meč. Do prdele. Tak teďka to je něco jiného úplně. Mám zase málo života. Teda těch turnajích jsou začátku blbý, potom už jsou zkušený. No už jsou schopný, už jsou dobrý docela. 6 jsem jich rozseká, pojďte sráči. Ty vole. Cvičný štít. Čo mi zase 7 minut? Ty vole. Tak, ještě máme pár minut. Úkoly jsem tady moc nedělal, protože teďka přemýšlím, co budu dělat dál. Proto na jakou se vydám cestu. To jsou schopní bojovníci furt, jo, tyjo. Asi chvilku nebudu natáčet a budu jenom hrát, protože nevím, co teď jako mám s váma tady dělat, protože teďka to bude nuda, teďka budu spíš jezdit a loupit nějaký asi vesnice jiný, což není moc zábavný, protože vlastně tam asi moc nebudu bojovat, protože oni se většinou nebránějí. Uvidím, no. Tak. Teďka máme ještě 5 minut přibližně. Tak pojedeme do Kuravu. Jestli tam není ten.
si takový bec. A pak asi pojedu do, nebo ne. Já pojedu do Tarsážmu a zničím to jim tu vesnici. Je konečně den, vůbec si zabojovat zase. Kdo se vrátil? Jo, král Jaroslav, konečně. Už jen co budu, jsem se rozhodl. Budu připojím se do toho království. Takže já jsem tedy CZ, k tým službám, pane. Ano. Jsem král Jaroslav, Francie království, no. Vidím, že máš schýzu zastavit, když neznám znak, který je na ní vyzobrazen. Víš, že neustále hledám dobré chlapy, aby za mě bojovali. Jakmile získáš mou důvěru, tak povídej. Můj pane, nechci ti nic nabídnout, protože jsem zase poté laguješ. Ještě není jistý, že dej si schudný vojevůdce tedy. Mám tu něco, čím ti můžu pomoct. No, tak uděláme i ten úkol, to je na chvilku. Chyť osobu ve vesnici Bazek, počkej, kde je ta vesnice? No, nic, dojedu tam. Tak nepojedu, napadneme tady ty sráče. A pak skončím video. Už mám jenom 4 minuty, co tak koukám. Už jenom. Mám ještě, no teďka tak 3,5 nějak tak přibližně. Myslím teda, já si to počítám v hlavě. Ne, kecám. Mám tady to, stopky, já teďka nemůžu koukat zrovna. Protože zrovna poměrou bezdomovci. Nechal proč mlátě, já jsem taky bezdomovec. Jsem s váma. Bezdomovci vrací úder 2. Haha. Ty je sráč. Vám jen tak neutečeš. To je debil. Chcípněte všichni do jednoho. Máš na hlavě krev. Mě neutečeš. Wow. Ještě tamhle zdrhá. Za ním. My jsme boží bojovníci, vole. Jo. Hezký kořistník zajmout. Hotovo. 25, super. Aha, to mám taky. A co boty? 12, 14. 3, nekvalitní, kvalitní. 600 mám. No, vylepšíme si družinu. Pěšáky jednoho. Promluvit se s ním. No tak. Tak budeme končit, zdar.